Ahoj, vítám vás u dalšího krimi příběhu. Dnes si řekneme o případu, jehož pachatelé se nechali inspirovat slavným hororem v Řískot. originále Scream. Tento film v roce 1996 přilákal do kin miliony teenagerů. Stal se naprostým fenoménem svého žánru a někteří kritici ho dokonce označili za nejlepší horor 90. let. V kinech film vydělal přes 170 milionů dolarů a z herců, kteří v něm hráli, se téměř přes noc staly hvězdy. Film byl tak úspěšný, že se dokonce dočkal i několika pokračování, z nichž poslední, Gřízkot 6, vyšel letos, tedy v roce 2023. Děj původního filmu se odehrával v malebném městečku Woodsboro, kde se tajemný vrah v černobílé masce rozhodl spáchat sérii brutálních vražd teenagerů. A tento maskovaný vrah čerpal inspiraci právě z různých filmových masakrů. Na konci filmu se odhalí, že za vším stály dva hororoví fanoušci. Kamarádi Billy a Stu. Celý tenhle film se v podstatě snažil rozostřit hranici mezi filmovou fikcí a skutečností. A právě tím se dnes budeme zabývat. Budeme mluvit o reálném zločinu, který byl inspirován tímto filmem. Ale než se do toho dáme, tak bych vám ráda řekla něco o sponzorovi dnešního videa. Chci vám připomenout, že můj slevový kód kremi 40 na 40% slevu na Remix Shopu platí jen do konce listopadu, tak se rozhodně pospěšte, pokud chcete slevu využít při koupi nějakých pěkných secondhandových kousků. Pro ty, co neví, tak Remix Shop je jedním z předních evropských online secondhandů a outletů. Najdete tam spoustu krásných kousků za super ceny. A jelikož je tam opravdu výběr, doporučuji využít filtry. Můžete filtrovat podle velikosti, značky, barev a tak dále. A Remix Shop vám pro nové úlovky pomůže uvolnit místo ve skříni, protože tam můžete prodat to, co už nenosíte. Stačí si objednat Remix Bag, zadat do apky nebo na web, co posíláte, hodit věci do Remix Bag a předat je kurýrovi, který je odveze do Remixu. Při nákupu na Remix Shop nejen ušetříte peníze, ale pomůžete životnímu prostředí, protože nákupem z druhé ruky a outletu pomůžete snížit uhlíkovou stopu, která vzniká výrobou nových věcí. Pokud na Remix Shop budete chtít mrknout, tak odkaz najdete v popisku. A ještě jednou připomínám můj slevový kód Krimi40 pro 40% slevu. Cassie Jo Stoddard se narodila 21. prosince 1989 ve městě Pocatello v Idaho, což je středně velké město s asi 56 tisíci obyvateli. Měla sestru Kristy, která byla o 6 let starší a mladšího bratra Andrew, a který byl jen o rok a půl mladší než ona. Takže si byli velmi blízcí. O její rodině nemáme moc informací, ale víme, že všechny děti žili dlouhou dobu u prarodičů, protože jejich matka Anna procházela nějakými problémy. A o Caseyně otci nebyla nikde ani zmínka, takže to vypadá, že v životě nehrál žádnou roli. V roce 2006 byla Casey studentkou třetího ročníku střední školy, a poslední dva roky už žila ona i její bratr s matkou Anou a jejím přítelem Viktorem. Takže se uh, přistěhovali od pradodičů zpět k matce. Starší sestra Kristy se mezi tím už osamostatnila a bydlela jinde. Její mladší bratr, Andrew, o řekl, že byla tvrdohlavá a vždy si šla za svými cíly. Byla taky velmi dobrá studentka, měla samé jedničky a snila o kariéře právničky. Kromě toho byla kreativní, ráda malovala a poslouchala hudbu. Podle spolužáků ve škole byla oblíbená, přátelská a vždy milá k ostatním. Na svůj profil na MySpace napsala, že si váží upřímnosti a vyhýbá s lidem, kteří soudí druhé. Napsala tam taky, že má ráda tučňáky, želvy, čokoládu a skills, vodu, sníh, hady, léto a hluboké myšlenky. V podstatě všichni okesí řekli, že je to slušná dívka, která nechodí na večírky a nedostává se do žádných problémů. Našla si ale čas na randění a v září 2006 měla už asi pět měsíců přítele, který se jmenoval Matt Beckham. Metovi bylo taky 16 let a chodil do stejného ročníku jako ona. No a Cassie s metem trávila hodně volného času, a to hlavně u ní doma. A protože všichni věděli, že je Cassie zodpovědná a rozumná dívka někdy si přivydělávala hlídáním dětí v okolí a tak podobně. Chtěla si totiž našetřit peníze a koupit si nějaké starší ojeté auto, aby nebyla tolik závislá na své matce. Cassie občas hlídala děti i pro svou tetu Ellison a strýce Franka a oni za to dobře platili. Proto byla nadšená, když jí Alison požádala, aby jim pohlídala na celý víkend jejich dům a zvířata. Měli totiž dva psy a tři kočky a nechtěli je nechat samotné během toho, co bude celá rodina na víkend pryč v Nevadě. Takže v pátek 22. září 2006 dovezla matka Cassie i s jejím přítelem Metem k domu tety na Whispering Cliffs Drive 11372. Byla to trochu odlehlá oblast na kraji města s velkými venkovskými domy a rozlehlými pozemky, takže jednotlivé domy byly od sebe celkem daleko. No a Cassie se tedy předem zeptala, jestli tam s ní může být i její přítel Matt a ona jí to dovolila. Matka tam tedy oba vysadila a odjela domů. Později toho večera pak zkoušela Cassie volat, aby zkontrolovala, ale ona to nebrala. Po pár minutách jí Alekesi zavolala zpátky a řekla, že zvonění neslyšela, protože domácí telefon má nějaké problémy. Následující den jí matka zkoušela volat znovu a opět se nedovolala. Začala být trochu znepokojená, ale řekla si, že to nejspíš souvisí s tou poruchou telefonu. Večer jí ale zavolal Met a řekl jí, že od Kesí nemá žádné zprávy od pátečního večera, kdy odešel kolem 11. večer domů to Anu už znepokojilo víc, ale stále doufala, že jde o problém s telefonem. V neděli ráno se matka Kesí snažila dovolat znovu. A když to bylo opět bez odpovědi, rozhodla se společně s Viktorem za Kesí vydat a zkontrolovat ji. Do auta nasedli kolem půl druhé odpoledne. Přibližně ve stejnou dobu už ale na příjezdovou cestu domů přijížděla v autě teta Ellison, Streets Frank a jejich tři děti. Frank vystoupil z auta a zamířil otevřít garáž, odkud byl přímý vstup do domu. A překvapivě našel dveře do domu otevřené. Jejich nejstarší dcera, 13-letá Kelsey, hned popadla svou tašku a vydala se těmi dveřmi dovnitř domu. Na schodišti si všimla rozbitého skla a hned ji napadlo, že jeden ze psů musel něco rozbít. Opatrně sklo obešla a vydala se do svého pokoje v horním patře, pak si všimla, že v obývacím pokoji běží televize a myslela si, že tam Cassie stále je. Rozhodla se jít za ní a pozdravit ji. A tam ji našla. Cassie ležela na zádech na podlaze a byla pokrytá krví. Kelsey na svou sestrinici chvíli nevěřícně zírala a pak se běhla dolů po schodech a křičela na otce, že je Cassie mrtvá. Frank vběhl do obýváku a potom zakřičel na Ellison, aby zavolala policii operátor Ellison řekl, aby zkontrolovala puls a ona odpověděla, že Cassie je stoprocentně mrtvá. Potom jim operátor řekl, aby opustili dům a počkali venku. Celá rodina se tedy zhromáždila na trávníku před domem a přesně v tu chvíli na místo dorazila Anna a Viktor. Frank na ně hned zakřičel, že s Kesí něco je a že je asi mrtvá. Viktor a Anna běželi do domu a Viktor vstoupil do obýváku a když to uviděl, nedovolil ani vejít dovnitř. Nemohl nechat vidět svou dceru v takovém stavu. Anna začala křičet a zhroutila se na zem. Potom se vrátili ven a Anna na Frankově mobilu vytočila metovo číslo. Když to met vzal, Anna do telefonu zakřičela, co si to sakra udělal mé dceři. Brzy na to dorazila na místo policie a zajistila místočinu. A hned potom začaly vyslýchat všechny přítomné. Ellison policii řekla, že o víkendu měl s Kesí zůstat v domě její přítel Matt. A Anna to potvrdila. Anna také řekla, že s Kesí mluvila po telefonu v pátek v 9 večer. Kesí jí v té době řekla, že je Matt s ní a všechno je v pořádku. A to bylo naposledy, co s ní mluvila. Dále taky řekla, že neví o nikom jiném, kdo by byl v domě s nimi a že Matt sice tvrdí, že večer odešel domů, ale ona nechápe, jak by se odtamtud dostal, protože nemá auto. Policisté provedli první prohlídku místa činu a určili, že Kesí tam takhle ležela už několik dní. Nebylo to něco, co se právě stalo a pravděpodobně zemřela už v páteční noc, takže podezření padlo ještě silněji na meta. Ukázalo se navíc, že rozhodně nešlo o žádné loupežné přepadení nebo tak, protože v domě nic nechybělo. Všechno zůstalo uklizené a nebyly žádné známky násilného vstupu do domu. Pitva později ukázala, že Kesí zemřela na pobodání a bodnutá byla přibližně 30krát a 12 z těchto ran bylo potenciálně smrtelných. Takže to vypadalo na velmi osobní útok. Policie si byla jistá, že to udělal někdo, kdo Kesí znal. Musel to být někdo, koho sama pustila dovnitř. A ten někdo byl podle policie Matt. Byl totiž poslední, kdo s ní byl a navíc podle statistik je u zavražděných žen ve 34% případů pachatelem právě jejich partner. Dva vyšetřovatelé se proto i hned vydali do bytového komplexu, kde Matt Beckham bydlel se svými rodiči a mladší sestrou. Matt policii řekl, že se chystal s Cassie trávit víkend v domě její tety. Už předtím se ale rozhodli, že tam pozvou i pár dalších kamarádů a udělají si tam takové menší posezení, když mají volný dům bez rodičů. Na tuhle sešlost nakonec dorazili ale jen dva přátelé. Tori Edemčik a Brian Draper. No a když tihle dva dorazili, Cassie je provedla po celém domě a oni si prý vše zvídavě prohlíželi. Otevírali prý i šuplíky a skřínky a Cassie měla trochu strach, aby něco nerozbili. Nakonec skončili všichni v garáži, kde nějakou dobu zkoušeli posilovací stroj. Když byli unavení, šli se podívat na sbírku DVDček a vybrali si film Kill Bill 2. Při sledování filmu jedli nanuky, ale nakonec ho ani nedokoukali, protože kolem půl desáté Brian řekl, že už musí jít domů. Brian a Tori se tedy chystali odejít a Mec ještě Toriho zeptal, jestli by ho mohl později vyzvednout, aby mohl přespat u něj. Takže to vypadá, že už najednou asi nechtěl strávit noc s Kesí. Každopádně Tori mu prý že to by možná šlo. Nakonec Brian a Tori odešli kolem tři čtvrtě na deset a Med s Kesí zůstali doma sami. Někdy potom zavolal Med své mámě a zeptal se jí, jestli může přespat u Toriho. A ona mu řekla, že ne, že se ho chystá vyzvednout a má pro něj velké překvapení. Med pak zavolal Torýmu a řekl mu, že u něj přespat nemůže, Kesy a Matt potom odpočívali v obýváku u televize a z ničeho nic se v domě setmělo. Vypadl prout. Společně pak procházeli místnosti a zkoušeli různé vypínače, ale vypadalo to, že elektřina nešla v celém domě. Několik vypínačů pak nechali v poloze zapnuto, aby věděli, když se napájení znovu zapne. Přibližně o 15 až 20 minut později se zapnulo světlo v předcíně a také zásuvka v kuchyni, která napájela bezdrátový telefon, ale ostatní světla ani televize stále nešly. Med řekl, že v domě byla velká tma a oba byli trochu vyděšení, takže se rozhodli zůstat v obýváku a počkat, jestli se elektřina zase sama nezapne. Med si taky všiml, že se jeden ze psů chová dost divně. Pořád chodil ke schodům, které vedly z kuchyně do sklepa tam štěkal a pak se zase vrátil za nimi, jako by je chtěl na něco upozornit. A takhle. To udělal několikrát, takže Met měl takový zvláštní tíživý pocit, jako by v domě někdo byl. Med potom zavolal ještě jednou Torýmu a řekl mu, že nesvítí světla, ale skoro nerozuměl, co mu na to odpověděl, protože hrozně šeptal. A med si myslel, že byl asi v kině a nechtěl ostatní rušit. V 11 hodin med zavolal mámě a nervózně jí líčil, že v domě vypadává světlo a že mají oba strach. Ona ho uklidnila a řekla mu, že už je na cestě a že ho brzy vyzvedne. Med jí potom zeptal, jestli by mohla kesí přespat u nich. Ale kesí se do toho hned vložila a řekla, že ona nikam nepojede, protože slíbila, že se postará o ty psy. Chtěla prostě zůstat zodpovědná, i když se v tom domě bála. A mimochodem Metová matka potvrdila, že když jsme tam mluvila po telefonu, slyšela Kesí v pozadí mluvit. Kolem půl dvanácté matka Meta vyzvedla a to překvapení, které Metovi slibovala, bylo to, že si jeho otec vrátil domů z odvykací léčebny. Byl tam prý už dlouho a proto chtěla, aby Met trávil s otcem nějaký čas. Doma pak byla celá rodina nějakou dobu spolu, povídali si o otcově zážitcích z léčebny a potom se dívali v obýváku na film. Met odešel spát do své ložnice někdy po třetí hodině ráno. Met detektivům řekl, že se v sobotu několikrát pokusil Kesí kontaktovat, ale nikdy se jí nedovolal. Zavolal proto i k ní domů a mluvil s její matkou, která o ní taky nic nevěděla. Prý se o ní bál, ale neměl se za ní jak dostat, protože auto měla jeho matka sebou v práci. V sobotu večer ho mezi sedmou a osmou hodinou vyzvedl do Matorí a Met strávil sobotní noc v jeho domě, takže to znamená, že Med zůstal doma jen ten páteční večer a následující noc už spal u kamaráda. Med řekl Torimu, že se stále bojí o Kesí a požádal ho, aby ho za ní odvezl. Torý mu ale řekl, že to nepůjde, protože nemá dost benzínu, který mu musí vydržet do konce týdne. V neděli se Med vrátil domů a zjistil, že je Kesí mrtvá, až když mu zavolala její matka a začala ho obvinovat. Takže Matt sice měl alibi na tu páteční noc, ale i tak zůstal podezřelým, protože některé rodiny jsou ochotné i lhát policii, jen aby své děti ochránili. Navíc vyšetřovatelům přišlo divné, že Matt byl tak klidný a neprojevoval žádné emoce. Ještě se ho pak zeptali, co si myslí o Brianovi a Torim. Matt jim řekl, že Torýho ho zná už od základky a Brian se přistěhoval o několik let později. Oba chodili do stejného ročníku jako on a Cassie a všichni se moc dobře znali. Potom Med řekl něco, co policisty zaujalo. Řekl, že si myslí, že Tori i Brian byli do Cassie zamilovaní, protože s ní občas flirtovali. A také řekl, že oba byli velkými fanoušky hororových filmů. Po skončení rozhovoru s Metem se proto detektivové zaměřili právě na tyhle dva a jako první se vydali do domu Torýho Adamčika, kde ho vyslechli za přítomnosti jeho rodičů. který popsal celý večer podobně jako med. Do domu prý s Brianem dorazili jeho autem okolo půl desáté večer. Cassie jim udělala prohlídku domu a potom se dívali na film a jedli na nuky. Během prohlídky otevírali různé skříně a šuplíky a zkoušeli posilovací stroj. Potom se ale začali nudit, protože si mysleli, že tam má být párty, ale nikdo jiný tam nepřišel. Takže se rozhodli odejít. Dům opustili kolem tři čtvrtě na deset a jeli do Multikina se sedmi sály, kde si z nabídky vybrali horor s názvem Puls. Skina pak jeli s Brianem rovnou k Torýmu domů a dorazili tam někdy před půlnocí. V sobotu ráno pak Torý odvezl Briana zpět domů. Torý řekl, že s Brianem byli po celou dobu spolu a nikdy se tu noc do domu tety Cassie nevrátili. Policisté se ho zeptali, Jestli si v domě náhodou nehráli se světly a jestli třeba nenajdou jeho otisky na jističi. Tory odpověděl, že ne a řekl, že mu tu noc kolem jedenácté volal Met a stěžoval si na výpadek proudu. A Met mu prý taky naznačil, že chtěl kesí trochu vystrašit. Takže podle Torýho si s těmi světly hrál samotný Met. Policisté mu potom řekli, že věří, že Kesí zemřela v době, kdy byli s Brianem v kině, tak se ho začali vyptávat na nějaké detaily a on najednou nebyl schopný říct, o čem ten film byl, kdo v něm hrál nebo cokoliv jiného. Taky si nepamatoval, ve kterém sále film dávali a řekli jen, že to bylo někde po pravé straně. Takže tohle připadalo detektivům hodně podezřelé. Další den se vydali za Brianem Draperem a vyslechli ho u něj doma za přítomnosti jeho matky. No a Brian řekl v podstatě to samé jako Tory. Po odchodu z domu ke síny Tety jeli do kina a šli na film Puls. Ale ani Brian nebyl schopný policii říct, o čem ten film byl. Řekl jen, že ho to nudilo a že během filmu nedával pozor, protože se bavil s nějakou dívkou jménem Heather, se kterou se tam seznámil. Když film skončil, jeli domů k Torímu a strávili tam noc. Brian vypadal během výslechu ohledně smrti své kamarádky dost otřesený a nemohl uvěřit, že je po smrti. Policii se ale na těch dvou něco nezdálo. Jejich výpovědi byly naprosto stejné. Oba detailně popsali, co dělali na návštěvě u Kesí a Meta, ale potom jako by si nepamatovali skoro nic ze své návštěvy kina. Vyšetřovatelé potom zamířili rovnou na střední školu poukatelou High. Rozhodli se promluvit s několika spolužáky Torýho a Bryana, aby o nich zjistili více. No a spolužáci se rozpovídali a řekli, že Torý má rád nože a doma má celou sbírku nožů ukrytou ve skříni. Oba, Tori i Brian, navíc byli přímo posedlí hororovými filmy a dokonce připravovali i scénář pro svůj vlastní film. Jeden ze spolužáků slyšel Kesí říkat Torýmu, že by si ráda v jejich filmu zahrála. Spolužáci také vyprávěli, že Tori měl slabost pro hororový subžánr slasher, což jsou horory, kde maskovaný vrah postupně zabíjí skupinu lidí, Jednoho po druhém. Nejvíce ho prý bavila série filmů Vřískot, který se také ve škole chlubil, že by dokázal spáchat dokonalou vraždu. Dívá se totiž na všechny ty filmy a dělá se u toho poznámky, aby věděl, jak se nenechat chytit. A aby toho nebylo málo, další spolužák uvedl, že Torý ve škole rád jen tak blbne a předstírá, že někoho bodá nebo mu podřezává hrdlo. Jeden kamarád, o tom taky řekl, že byl do Kesí už dlouho zamilovaný. Asi poslední dva až tři roky. A to samé říkali lidé i o Brianovi. I Brian byl prý do Kesí zamilovaný a chtěli někam pozvat, ale ona pak začala chodit s metem a on byl z toho smutný. Z Briana prý vždy vyzařovala určitá nervozita. Měl pocit, že je vyvrhel a nikam nepatří. Někdy během raného dětství byl adoptován a předtím pravděpodobně ve své biologické rodině zažil nějaké trauma. To se projevovalo například i tím, že Brianu docela dost koktal a na základní škole se mu kvůli tomu spolužáci dost smáli. Brian byl ve škole taky známý tím, že se hodně zajímal o případ masové střelby na střední škole Columbine, což byl v té době nejsmrtelnější případ hromadné střelby ve škole. Eric Harris a Dylan Klebold v roce 1999 zabili 12 studentů a jednoho učitele a dalších 21 lidí bylo postřeleno. No a pro lidi, jako byl Brian, byli tihle dva střelci něco jako idolové, kteří reprezentovali outsidery a vyvržence, jako jsou oni. Vzhlíželo k nim překvapivě dost mladých lidí, kteří byli například ve škole šikanovaní a toužili po pomstě. A tihle lidé si zakládali různé fanouškovské blogy, vytvářeli gify z videí, které Erik a Dylan společně natáčeli a vzhlíželi k ním jako k nějakým celebritám. Brian několika lidem řekl, že by chtěl udělat to, co oni. Chtěl být tak skvělý a slavný, jako byli oni. Dokonce měl prý plagát Erika a Dylena vylepený ve své ložnici. V roce 2004 jeden student nahlásil vedení školy své obavy z toho, že by Brian a ještě jiný nezletilý student mohli chtít ve škole střílet, protože tím prý vyhrožovali. Když se škola dala do vyšetřování, Brian to označil za žert. Bylo mu vysvětleno, že takové věci nejsou pro smích, ale kromě toho už škola nepodnikla žádné další kroky. Jen o měsíc později Brian s dalším chlapcem procházeli na školním plese a předstírali, že střílejí do lidí. V roce 2006 nahlásil své obavy ohledně Briana ještě jiný student. Brian si tehdy psal nějaké vzkazy s někým jiným než s a tyhle vzkazy byly podle toho studenta dost podezřelé. Torý se v nich Briana ptal, kdy to uděláme. A on si z nějakého důvodu myslel, že se baví právě o tom, že budou střílet ve škole. Takže někteří studenti měli z Briana a Torýho vyloženě strach a hlavně tedy z Briana, když se všechny tyhle informace vyšetřovatelé dozvěděli, vydali se do kina a chtěli ověřit jejich alibi. Mluvili se zaměstnankyní, která ten večer prodávala lístky a pouštěla všechny dovnitř. Ukázali jí fotku Briana a Toryho a ona jim řekla, že je zná. Byla to náhodou jejich spolužečka ze školy a ona řekla, že si je stoprocentně jistá, že tam ten večer ti dva vůbec nebyli. Takže po této poučné návštěvě kina vyšetřovatelé předvolali Briana Drapera k dalšímu výslechu. Tentokrát na policejní stanici. A Briana se vybrali záměrně, protože podle nich působil z těch dvou jako slabší článek. Byl nervózní, potil se a oni věřili, že právě Brian je ten, koho bude snadnější přesvědčit, aby se přiznal. Brian při tomto výslechu připustil, že ten večer v kině vůbec nebyli. Místo toho dojeli na konec ulice Vispring Cliffs Drive, kde torýho auto zaparkovali. Pak si nasadili rukavice, chodili po okolí a zkoušeli, jestli jsou auta kolem zamčená. Kdyby byly odemčené, chtěli se podívat dovnitř, jestli tam není něco, co by mohli ukrást. Takže páchali trestný čin a proto lhali, ale s vraždou kesí neměli vůbec nic společného. Žádná auta v okolí prý ale nebyla odemknutá, a oni po chvíli odjeli do sousedství, poblíž dorýho domu. Tam se opět procházeli po okolí a zkoušeli otevřít náhodná auta. Asi pět aut se jim podařilo otevřít, ale uvnitř nenašli nic ceného. Policie mu tento příběh ale nevěřila. A Brian nakonec souhlasil, že se další den dostaví k testu na detektoru lži. Ten den už test na poligrafu podstoupil Matt a prošel jim na výbornou, takže to vypadalo, že on opravdu s vraždou neměl nic společného. Brian a Tori tak už byli jediní podezřelí. Další den Brian dorazil i se svými rodiči na stanici, aby podstoupil test. A zatímco Brianova matka mluvila s detektivem, on odešel se svým otcem na chodbu. Co přesně probírali, nevíme, ale když se vrátili, Brian vypadal velmi rozrušeně a jeho otec plakal. A to bylo pro policisty dobré znamení. Zdálo se, že se Brian nakonec rozhodl promluvit a tak ho vyšetřovatelé předvedli k dalšímu výslechu. Tam jim Brian řekl, že to všechno měl být jenom vtip a nějak se to zvrtlo. Prý bylo jejich cílem meta a kesí jen vystrašit, ale místo toho to dopadlo tragicky. Brian popsal, že když opustili dům ke síny tety, odjeli autem na konec ulice a tam si nasadili přichystané kostýmy, které zahrnovaly černá trička, rukavice, bílé helovínské masky a taky nože. Pak se k domu vrátili a vešli dovnitř dveřmi do sklepa. A tyto dveře Brian předtím schválně odemknul, když předstíral, že jde na záchod takže si plánovali, že se tam později vrátí a trochu je vystraší. Ve sklepě se potom snažili dělat rámus. Převrhli nějaké věci a mysleli si, že tím Meta a Kesí přilákají dolů. Potom různě vypínali a zapínali prout, ale i tak Met a Kesí do sklepa nešli. V jednu chvíli Tori mu zavolal na mobil Met a oni museli šeptat, protože nechtěli, aby si Met uvědomil, že jejich hlasy vychází ze sklepa. Takže předstírali, že jsou v kině. Potom slyšeli, jak Meta vyzvedává jeho matka a on odjíždí pryč. A v ten moment tedy věděli, že Cassie v domě zůstala sama. Potom opět vypli prout v celém domě a vydali se po schodech nahoru. Tam Brian schválně nahlas bouchnul dveřmi, aby se Cassie lekla. Chtěli prostě, ať se opravdu hodně bojí, aby to bylo úplně jako v hororu. Potom vešli do obýváku a Cassie v tu chvíli vyskočila z pohovky a zakřičela: Kdo je tam? A potom jim začala vyhrožovat, že jim nakope zadky, což je dost odvážná reakce, protože Cassie nemohla vůbec vědět, kdo se ve tmě skrývá. Brian potom viděl, jak který přistoupil ke Cassie a několikrát ji bodnul. Ona se sesunula k zemi a začala těžce dýchat. Tori se na Briana pak otočil a řekl: Nevím, co jsem to udělal, teď ji musíme zabít. Potom je Tori ještě několikrát bodnul. A on, Brian, se samozřejmě prý jen díval a sám se kesí ani nedotkl. Nakonec dům společně opustili, jeli k mu domů a tam vzali modrý petel na odpadky, do kterého dali nože, masky a oblečení, které měli při vraždě na sobě. Pak jeli na benzínku, koupili si zápalky a nakonec odjeli do zalesněné oblasti Black Rock Canyon, a tam šli nějakou dobu po stezce a pak se na jednom místě zastavili a pokusili se pytel z důkazy spálit. Potom si Brian není jistý, jestli je to rý zbytek ohořelých věcí zakopal nebo jestli je tam nechal ležet. Každopádně Brian uvedl, že se věci nepodařilo úplně spálit a souhlasil, že policii zavede na místo, kde by se měl ten pytel z důkazy nacházet. A oni ho opravdu našli. Bylo v něm hodně věcí, zápalky, pár černých bod, Několik párů rukavic, čtyři nože, dvě bílo-červené, jakoby krvavé hlouvínské masky, černá trička a taky napůl spálený papír s textem psaným tuškou. Nešlo úplně rozluštit, co na něm bylo napsané, protože byl dost ohořelý, ale byly tam fráze jako zabít kesí, sama doma, zavraždíme kesí, zabijeme meta a dáme jeho tělo na zadní verandu. A to nebylo vše, co tam našli. Byla tam ještě jedna podstatná věc, o které se Brian nezmínil. A bylo to něco, co opravdu nikdo nečekal. Jednalo se o videokazetu. A policisty hned napadlo, že Brian a Tori si celý průběh vraždy natočili. Kazetu se podařilo obnovit a nakonec se ukázalo, že na ní nebyla samotná vražda, ale i tak byla vydána na ní dost usvědčující. Byly to videa natočená krátce před vraždou a po vraždě a je na nich ukázáno jejich plánování a také přiznání. Takže jedná se o nejdůležitější důkaz toho, že se nejednalo o žádný omyl nebo chvilkový zkrat a že nemělo jít jen o nějaký vtip, který špatně dopadl. První video bylo natočeno den před vraždou v Torýho autě. Během toho, co on řídil, Brian natáčel ze sedadla spolujezdce. Brian ve videu říká, jdeme si pro vysoký počet mrtvých. A Tori odpovídá, navíc se nenecháme chytit, prostě popadneme zbraně, všechny zabijeme a odejdeme. Brian pak říká, budeme tvořit historii, budeme tvořit historii. Potom mluví o tom, že právě jedou do domu nějaké dívky, nějaké jiné dívky než Kesí a budou již mírovat. A jestli bude doma sama, tak bum, bude mrtvá. O něco později pak video pokračuje a oni říkají, že ta dívka nebyla doma, takže půjdou zavolat Kesí a Metovi. Jsou to sice jejich přátelé, ale musí je obětovat. Brian pak říká, cítím, že tohle je ta noc cítím, že chci někoho zabít. Který pak mluví o tom, že chce uniknout z normálního života a o tom, jak je rodiče učí o Bohu, ale jsou to jen keci, kterými se je snaží přimět konat dobro. Podle něj by neměly existovat žádné zákony proti zabíjení lidí, protože když lidi omezíme, budou to chtít ještě více. Potom mu mluví o tom, že jdou do domu kesí, kde bude i met. A pak Brian popíše něco, co se rozhodně podobá tomu, co udělají o den později. Říká, že zaklepou na dveře Cassie na domu. Zjistí, kdo je doma, a pokud tam budou sami Cassie a Met, tak odejdou a za deset minut se vrátí. Pak se vplíží dovnitř a budou dělat hluk, dokud to Met nepřijde proskoumat. Potom Meta zabíjí a vyděsí kesí a bude to zábava. Ale na máma byla nejspíš doma, protože o několik minut později video zase pokračuje a oni mluví o tom, že jejich první obětí bude jejich kamarádka Cassie a její přátelé, protože budou sami ve velkém domě. Takže během té chvíle, kdy se nenatáčelo, je Cassie a Matt nejspíš pozvali na tu sešlost, která se měla konat další den v domě Cassiny Tety. Potom se baví o tom, že ta jiná dívka bude zítra od 6 do 7 sama doma takže by ji mohli zabít. A pak pojedou ke kesí a zabijí tam jednoho po druhém, protože to je dokonalá příležitost. Tori pak řekne, jsem nadržený, jen o tom přemýšlím. A Brian zase řekne něco jako, jsme nemocní psychopati, které těší zabíjení lidí. Budeme tvořit historii, bude to jako Scream, budeme jako Ted Bundy nebo Zodiac ale oni jsou oproti nám amatéři. Z nahrávky je slyšet, jak jsou oba nadšení a těší se na to, že zabijí ne jednoho, ale hodně lidí a budou slavní. Další video už bylo ze dne vraždy. V pátek kolem půl deváté ráno Brian natočil Cassie na školní chodbě, když si brala knihy ze skříňky. Brian jí řekl, že ji točí na video a aby pozdravila na kameru. Ona jen řekne hi a pak už Brianovi nevěnuje pozornost. Nakonec Brian odchází a kolem poledne pak Brian a Tori natočí další video, někde ve škole u stolu, možná v knihovně nebo tak, protože to vypadá, že se snaží mluvit hodně potichu. Brian říká, že je 22. září 2006 a oni vynechají čtvrtou hodinu, protože právě sepisují plán na dnešní večer. Potom je nejspíš pozoruje nějaký učitel, protože nějakou dobu předstírají, že si píšou domácí úkol a mluví hodně potichu. To tiše říká, že si píšou seznam smrti. Brian pak na kameru řekne: Jestli tohle sledujete, pravděpodobně jsme mrtví. Potom mluví o tom, že to snad půjde hladce a konečně udělají své první zabití. A pak budou pokračovat. Potom. V tom videu popřejí všem budoucím sériovým vrahům, kteří tohle sledují hodně štěstí a aby neměli tolik selhání jako oni, protože oni to zkoušeli už asi desetkrát, ale vždycky se objevili rodiče. Pak Brian říká, je mi to líto. Je mi líto ke síny rodiny, ale ona je číslo jedna. Musíme se držet plánu. Ona je dokonalá, takže zemře. Tohle video bylo jasným důkazem, že oba společně plánovali zabíjet už delší dobu. Teď měli akorát skvělou příležitost, protože Cassie zůstala sama v opuštěném domě. A mimochodem, na tom jejich seznamu byli minimálně tři lidé. Byla tam Cassie, potom ta další dívka, kterou sledovali, a ještě nějaký chlapec. V deset večer natočili další video, kde sedí v autě a říkají, že bohužel mají vyčerpávající úkol. A to zabít jejich dva přátelé, kteří jsou v domě přímo na konci ulice. A tohle video točili potom, co z toho domu odešli. E, tedy, co z toho domu odešli poprvé. Který potom pouští hudbu a říká, že poslouchají nejlepší rokovou skupinu Pink Floyd, těsně předtím, než jdou někoho zabít. A to byla nejspíš reference na to, že střelci z Columbine před svým činem taky natáčeli videa a oni poslouchali. Tehdy Merlina Mansna, což vzbudilo celospolečenské diskuze o tom, jestli měla jeho hudba nějaký vliv na to, co spáchali. Takže možná chtěli, aby se tohle jejich video později taky šířilo a lidé diskutovali o tom, co dělali krátce před činem a tak podobně. Ve 23:31 pak natočili poslední video, opět v Torýho autě. Brian na videu mluví hrozně rychle a říká: Právě jsem zabil Kesí, nebo možná právě jsme zabili Kesí. On řekne jen, just killed Cassie. Takže v té větě chybí zájmeno. Pak Brian říká, právě jsme opustili její dům. Tohle není vtip. Tori je slyšet, jak říká, že se třese. Pak Brian řekl, bodl jsem jí do krku a viděl její bezvládné tělo. Kámo, právě jsem zabil Cassie. Připadalo mi to, jako by to ani nebylo skutečné. Uteklo to tak rychle. A Tori na to odpověděl něco jako, drž hubu, teď to musíme sehrát. Brian na to odpověděl: OK, prosím, teď koupíme lístky do kina. Pak oba říkají: OK, OK, bye. Takže tohle bylo vše, co na kazetě bylo. A policisté z toho byli naprosto otřesení. Bylo jasné, že se jednalo o takzvaný thrill kill, tedy vraždu motivovanou čirým vzrušením z činu. Hlavní vyšetřovatel uvedl, že jejich čin byl naprosto nesmyslný. Bezdůvodný a plánovaný. A to je to, co ho děsí ze všeho nejvíc. Brian byl okamžitě zatčen a Tori byl předveden k dalšímu výslechu. A opět u toho byli i jeho rodiče. Tori při tomto výslechu konečně přiznal, že nebyl v kině a nyní přišel s verzí, kde s Brianem vykrádali auta. Jeho otec řekl, že už rozumí tomu, proč byl Tori tak nervózní, že cítil, že se něco děje, a teď je to vysvětleno který dělal něco, co neměl, ale nebyla to vražda. Policisté mu ale potom řekli, že nějací svědci viděli kolem půl druhé ráno, jak si kupují zápalky a Tori řekl, že je jeli koupit, protože Brian je kuřák a chtěl si zapálit cigaretu. Potom přiznal, že si tu noc z jeho domu odnesli lopatu, která patřila Brianovi a on mu ji chtěl vrátit, což nedává smysl, protože Brian u něj tu noc přespal. Takže proč by vozil sebou lopatu uprostřed noci? No ale Tory potom řekl, že jeli do Black Rock Canyon, kde si Brian zapálil dvě cigarety a možná si tam hrál i s tou lopatou a kopal do země. Vyšetřovatelé mu potom řekli, že mu nevěří a že mají důkazy, že on a Brian zabili kesí. A nejedná se jen o to, že to někdo říká, ale o reálné fyzické důkazy který se potom zasekl a požádal o právníka. Nějakou dobu pak byl s otcem v místnosti sám a otec mu pořád jen opakoval, že ho miluje. Po chvíli se policisté vrátili a řekli, že jim chtějí dát vědět, co na Torii ho mají. Řekli jim, že se Brian už přiznal a že Tory bude dnes zatčen. A když Tory uslyšel, že Brian promluvil, začal vypadat naštvaně. Jako by mu začalo docházet, proč policie objevila všechny důkazy tak rychle. Řekli mu že mají masku, kterou měl na sobě, nůž, který použil a taky ty videa. Jeho otec se potom na ho obrátil a zeptal se, jestli je to, co říkají, pravda. A Tory odpověděl jedním slovem. Řekl jo. Potom se s ním před zatčením přišla ještě rozloučit jeho matka a toho objala. Řekla mu, že je to v pořádku a že ho miluje. Takže teď už byli oba zatčení a při dalších výsleších začali házet vinu pěkně jeden na druhého. V podstatě oba tvrdili, že to měl být jen vtip, ale ten druhý se zbláznil a začal kesí bodat. Nicméně patolog došel k názoru, že k útoku byly použity minimálně dva nože. Jeden z nich byl zavírací nůž s ozubenou čepelí a druhý byl hladký nůž díkového typu. Zranění kesí odpovídala oběma těmto nožům. Když tohle řekli Brianovi, tak se nakonec přiznal, že i on Casey několikrát bodl. Ale spíš jenom tak trochu do nohy a do hrudníku a podle něj v té době už možná byla stejně mrtvá. S bodáním totiž prý začal Tori, který ho k účasti donutil. Prý mu pořád opakoval, musíš ji bodnout, musíš ji bodnout. Brian se prostě proti Torímu úplně otočil. Řekl o něm policii, že zabíjel a týral zvířata, což on nesnášel, protože on miluje zvířata. Taky řekl, že celá ta věc s napodobením filmu Scream byl Toryho nápad, protože on chtěl vždycky napodobit jen střelbu v Columbine. Takže se snažil vymlouvat, ale v podstatě řekl, že kdyby bylo po jeho, tak místo toho vystřelí celou školu. Oba byli obviněni z vraždy prvního stupně a ze spiknutí za účelem spáchání vraždy. Jejich soudy se konaly odděleně. Svědčil tam forenzní patolog, který řekl, že Kesí utržila celkem 12 potenciálně smrtelných ran a 11 z 12 těchto ran bylo způsobeno zavíracím nožem s vroubkovanou čepelí. Nicméně úplně první rána číslo 1, která zasáhla srdce, byla způsobená čepelí bez zubů. Takže oba nože způsobily smrtelná zranění. Jakoby jeden z nich útok začal a druhý pak způsobil většinu zranění. Takže to působí, že byly oba ve zhodě a oba jsou stejně vini. Některé zdroje uvádějí, že měl nůž s vrubkovanou čepelí Brian a jiné zase, že to byl Tory, ale v soudních dokumentech jsem nenašla vyloženě uvedeno, že by se někdo přiznal, který nůž měl. U soudu pak ale svědčil Toryho kamarád Joe Lucero, který vypověděl, že na konci srpna 2006 pomohl Brianovi a Torymu koupit čtyři nože, protože oni byli příliš mladí a nechtěli jim je prodat. Joeovi bylo v té době už 18 a dosvědčil, že všechny čtyři nože, které koupil, byly ty, které našla policie v modrém pytli v Black Rock Canyonu. Uvedl také, že Brian platil za ten zavírací lovecký nůž z vroubky a hodně mluvil o tom, že tento specifický nůž bude jeho. Takže to trochu naznačuje, že ten nůž, který způsobil většinu zranění, mohl použít právě Brian. U soudu zazněly také důkazy z domovní prohlídky Toryho. V jeho počítači byla nalezena dětská pornografie a videa nebo fotky znázorňující týrání zvířat. Pak byly samozřejmě přehrány videa z výslechu a taky videa, které ti dva spolu natočili. Torý se k účasti na vraždě nikdy nepřiznal a jako důkaz proti němu byla použita i ta nahrávka, na kterému vyšetřovatel říká, máme nůž, který si použil, máme masku, kterou si použil a máme videokazetu, a jeho otec se pak zeptá na to, je to tak, Torey? a on odpoví, že ano, že jo. To je to nejbližší, co měli k jeho přiznání. Tori se také hájil tím, že na nahrávce točené po on nikdy specificky neřekl, že zabil kesí. Mluvil jen Brian, který řekl doslova, kámo, právě jsem zabil kesí. Takže Tori tvrdí, že byl vinen jen tím, že pomáhal Brianovi zbavit se důkazů. Porota se shodla na tom, že na vraždě spolupracovali oba dva. Oba byli souzeni jako dospělí a byli odsouzeni na doživotí bez možnosti podmínečného propuštění za vraždu prvního stupně a ke 30 letům navrh za spiknutí za účelem spáchání vraždy. Oba se odvolali. Brian prý kvůli nějakým chybám při vyšetřování, protože u jeho čtvrtého výslechu po zatčení nebyly přítomní jeho rodiče. Ale toto odvolání bylo zamítnuto který v odvolání uvedl, že se k činu nikdy nepřiznal a neměl z něj být usvědčen, protože jeho DNA není spojeno ani s jedním z použitých nožů. I když víme, že oba měli na sobě rukavice a nebylo na nich ani DNA brájena. Také uvedl, že DNA kesí bylo nalezeno pouze na zavíracím noži a na tom druhém ne a že tato skutečnost nebyla předporotou dostatečně zdůrazněna. Podle nějakého odborníka obhajoby se navíc nedalo prokázat, že byl použit i nůž typu díka, a všechna zranění podle něj mohla být způsobena vroubkovaným nožem, protože jeho špička je hladká. Žalobci ale toto vyloučili, protože bodná rána číslo jedna byla podle nich příliš hluboká a nůž byl zjevně zaražený až po rukojeť a nejen špičkou který také tvrdí, že cílem nikdy nebylo kesí zabít a chtěl ji jen vyděsit. Prý byl tu noc v šoku z toho, co Brian udělal a zachoval se nerozumně, ale na vraždě se nijak nepodílel. Taky prohlásil, že všechna ta videa, která natáčeli, byla jen součástí hororového filmu, který tvořili a jednalo se o žánr mockumentary, jako je třeba i film Záhada Blair Witch. Takové filmy zobrazují fiktivní události, ale snaží se prezentovat jako dokument. Akorát, že herci u nich vědí, že v nich hrají a nikdo u toho nebývá zavražděn. V odvolání si Tory také stěžoval na svého obhájce, který připustil u soudu důkazy nalezené v jeho počítači, protože podle soudního dokumentu se domovní prohlídka neměla vztahovat na žádnou elektroniku. I jeho odvolání bylo zamítnuto. V roce 2010 podala Kesí na rodina občanskoprávní žalobu na střední školu, kam Kesí, její vrazi i její přítel docházeli. Protože škola podle nich dostatečně neřešila problémy a varovné signály, když studenti nahlašovali, že se Briana bojí. A navíc k plánování vraždy docházelo na školním pozemku a škola by podle nich měla být zodpovědná za to, že situaci podcenila. Soud se rozhodl, že škola nenese žádnou odpovědnost, protože čin byl nepředvídatelný a žádný z nahlášených problémů ve škole se netýkal Cassie. Další věc je, že v roce 2012 nejvyšší soud v Idaho rozhodl, že povinné doživotní tresty pro mladistvé jsou protiústavní, a to i v případě vraždy. V roce 2016 bylo rozhodnuto, že všechny doživotní tresty pro mladistvé Musí být i zpětně přeskoumány, a to včetně Briana Atorího. Má se jednat o to, že mladiství by měli mít šanci na nápravu, protože jejich mozky byly při spáchání činu stále ve vývinu. Takže je možné, že po přeskoumání dostane Brian Atorí možnost propuštění. Ale takto přeskoumáno má být více než 1500 případů, takže to může ještě dlouho trvat. V roce 2013 vyšel dokument s názvem Lost for Life, který se zabývá právě tématikou mladistvých odsouzených na doživotí. A vystoupili v něm i Brian a Tori ve věku 21 let. Brian v dokumentu mluvil o tom, že si své skutky každý den vyčítá a opravdu vypadal, že všeho lituje. Plakal tam a taky pořád hodně koktal a mluvili o tom, že toho hodně dluží ke síně rodině. Řekl, že akceptuje fakt, že se z vězení pravděpodobně nikdy nedostane. Mluví o tom, že byl na střední škole v depresi a nikam nepatřil. Proto začal být posedlý střelbou v Columbine. Podle něj Columbine vytvořilo vlastní subkulturu pro děti, které se cítili být vyvrheli. Líbilo se mu, že Erik a Dylan byli po útocích středem pozornosti a to chtěl být i on. Taky mluvil o tom, že byl do kesí zamilovaný a hodně ho zasáhlo, když začala chodit s metem. Ve druhém ročníku se seznámil s Torím a ten byl posedlý filmem Scream a chtěl udělat nějaký podobný zločin. On prý nad ničím takovým do té doby nepřemýšlel, ale nakonec souhlasil, že se k němu přidá, protože buď mohl zůstat sám, a nebo se mohl připojit k jeho plánu, Brian si není jistý, jestli by to některý z nich udělal sám, ale oba dohromady byli prostě receptem pro katastrofu. Brian uvedl, že nejvíce lituje toho, že když byl v tom domě, tak se vplížil odemknout ty dveře od sklepa. Myslí si, že to byl první krok, který určil, že se to opravdu chystají udělat. A tento krok to celé odstartovalo. Od vraždy prý trpí nočními můrami a sebe poškozuje se. Svým rodičům až několik let poté přiznal, že měl na vraždě velký podíl a že o tom, co udělají, věděli dopředu. V dokumentu vystoupil také Torý a jeho rodiče, kteří ho ve vězení často navštěvují. No a jeho matka tam mluví o tom, jak je Torý hodný kluk, který by nikdy nic zlého neudělal a že za všechno může Brian. Torý byl prý jen v šoku a nevěděl, jak na situaci reagovat. Tori taky v dokumentu zmínil, že se s Brianem začal bavit jen šest týdnů před vraždou. Ale nevím, jestli to je pravda, protože Toriho matka Shannon napsala knihu s názvem The Guilty Innocent, která je celá o tom, jak je Tori podle ní nevinný a Brian je psychopat, který ho přivedl do vězení. No a v té knize Shannon popisuje, že jí Tori O'Brienovi poprvé řekl už rok před vraždou a popsal ho prý jako budoucího sériového vraha, protože miloval nechutné hororové filmy. No takže to vypadá, že Tori chce trošku zhodit nebo zamést pod koberec to, jak moc si s Brianem rozuměl a že právě ta fascinace násilím bylo to, co je spojovalo. Tori taky znovu řekl, že ta videa nejsou žádný důkaz, protože kdyby nikdo nezemřel, A bit of enough deep. I remember the first article I read about my case. Jeez, I mean, they made me sound like this brutal, cold, psychopathic killer. They were talking about Brian. You, they were making you just like they Brian. Made, they made. They put us like as the same person. They lumped them together. If you were to watch that video and nothing had happened, it would literally be a joke. No já myslím, že nám všem je dostatečně jasné, že Tori má na tom všem stejnou vinu jako Brian. A připomínám, že právě v Toriho počítači se našly všechny ty hrozné věci, takže já mu rozhodně nevěřím to, že neměl zálibu v násilí a tak dále a tak dále. A opět musím říct, že mi hrozně moc líto jeho rodičů, kteří, kteří prostě nedokážou akceptovat nebo přijmout ten fakt, že jejich syn je vrahem. Tento případ opět otevírá tu starou debatu o tom, jak moc nás to, na co koukáme, ovlivňuje. Máme tady dva kluky, co vzali horory trochu moc vážně a překročili hranici do skutečného světa se skutečnými následky. Hlavní vrah ve filmu Vřískot, byli Loomis, řekl: Filmy nevytváří psychopaty. Filmy jen dělají psychopaty kreativnějšími. To je ode mě pro dnešek vše. Budu moc ráda, pokud tomuto kanálu dáte odběr a video like a zapnete si upozornění kliknutím na ikonku zvonku hned vedle tačítka odebírat a díky tomu vám přijde notifikace, až vyjde další příběh, který se rozhodně nemůžete nechat ujít. Pokud chcete, můžete mě sledovat na Instagramu, můj profil nese název krimi.příběhy a odkaz na něj bude v popisku. Stejně tak jako odkaz na nějaký e-shop, kde momentálně můžete sehnat moji knihu. A také tam bude odkaz na Patreon, kde najdete bonusový obsah a videa tam vychází dřív a bez reklam. Děkuji mým stávajícím patronům, jsme jména právě teď běží na obrazovce. A jmenovitě děkuji patronům, kterými jsou Barbara Rooster, Friedrich, Paulína, Luna Mandrax, Jana, Simpy, Adam, Teresa E., Mišiva Michaela, Jaroslav, Nikouš, Kateřina, Damarkus, Luisa, It's Barbier, Žena bez jména, Romana, Mary67, Veronika, Trtulka, Tomáš 2 TV, Tibor, Marekma, Ma, Peťa, Lucie, Tereza J, Miranda, Sage, Denisa, Natalí, Evžénie, Markéta, Martin, Dagmara, Jitka, Dagmar P, Kate Von Hell a Mirka. Všem vám moc, moc děkuji za zhlédnutí a poslech. A za to, že jste dali odběr, už se moc těším, až přesáhneme hranici 200 000 odběratelů. A moc vám děkuji i za komentáře. Budu se na vás těšit zase příště.